Už natáčím, běž za Mirek, běž za ňou. Míri. Jaký puťat. Míri, ať ti nelíže. Míri, pojď k němu blíž, pojď sem. Nejdeš vidět. Betty, pojď sem. Tak puťu. Ježíš, Míri. Ne. Betty, a teď tady. Tak. Betinka, Štětinka, Betinka, Betinečka, Štětinka. No, běž trošku dál, to už jsi zase moc blízko. Štětinečka, Betinka, Štětinka. Ona se tě bojí, chudéra. Betty, neboj. Betty. Zase tady bylo psísko, Bettino, to škaredý. No, jo, ale to nejsem. Nikdy nedávej k ní hlavu. Musí se odčervit, ona je plná červů. Tak ukonč. To je hezky. A ještě ponožky. Rozčapila, jo, ponožky natáčím. Tak. A pipín. Miro. Nech toho, nebo to vypnu. A čumák. No, ale nemačkej ho. Ve ztratíčích. Štětinka. To je tam Betty. Co je to Betty? Já teď to už ukončil. Tak už to ukončuju. Hejde. Herec.